Dobrý den. Výrobní a skladovací areál ve Svobodných dvorech v Hradci Králové. Spousty plochy pro skladování, výrobu, provoz autodopravy s vlastní čerpací stanicí a možností rozšíření firemního bydlení. Pojďte se na to podívat. Areál disponuje 9 garážemi pro nákladní vozidla, místo nichž by mohla vzniknout další hala s plochou 1000 m čtverečních úložné plochy. Hlavní částí areálu je zateplená hala s kompletním zázemím pro obsluhu. Skladovací plocha 1100 m čtverečních. Pokud potřebujete vyrábět nebo skladovat v okolí Hradci Králové a vyhovuje vám tento areál, tak mi zavolejte.